Nebo hodnocení startujícího číslo 26, Tamara Vykyselá, Michelle Karviná, šestá závodnice z mistrovství Evropy i mistrovství České republiky. Šestá závodnice z mistrovství Evropy a mistrovství České republiky, Tamara Vykyselá z týmu Michelle Karviná. Tamarka zvládla své solo, myslím na jedničku. U výhozu s podmetkou je škoda, že měla pokrčenou nohu, protože výhoz krásně chytla do ruky. Myslím si, že trenérka i ona můžou být pyšné, že to tady na mistrovství světa tak krásně zvládla.